Vítám vás na dalším kroku na cestě z deprese, ve kterém budu mluvit o katastrofických scénářích. Když se bojíte, že schudnete, je to katastrofický scénář. Když se bojíte, že vás manžel podvádí, je to katastrofický scénář. Když se bojíte, že vás manžel opustí, je to katastrofický scénář. Když se bojíte, že vás vyhodí z práce, je to katastrofický scénář. Když se bojíte, že vám praskne žilka, je to katastrofický scénář. No? Katastrofický scénář je jeden z našich nejhorších trapičů a stojí jako příčina převážné většiny úzkostí a strachu a depresí. Katastrofický scénář je nějaké tvrzení nebo nějaká představa s drtivým dopadem, u které se dá rozumem říct, že pravděpodobnost jeho uskutečnění je malá, ale to nic nemění na tom, že sám její výskyt je trápivý a pokud trpíte katastrofickými scénáři, tak vězte, že já jima trpím taky. A teď už to nic není, že teď tady jsem v poustevně dvě noci po sobě sám, úplně sám, venku je nejčernočernější tma a já se nějak nebojím ani být s tou divokou přírodou, ani sám se sebou. Ale byly doby, kdy mě ty katastrofické scénáře naprosto likvidovaly. Já jsem byl na antidepresivech, že jo, byl jsem péči psychiatra v depresi. A já jsem se prostě bál, že to ekonomicky neustojím. Bál jsem se, že zkrachuju a že skončím prostě jako ve vězení pro dlužníky nebo něco takového. A vím, že to bylo naprosto strašný. Jo. Katastrofický scénář je něco, o čem jsem potom, když jsem se z toho hrabal s vesmírem, hodně diskutoval. Jo. Já když jsem začal dělat rituál přijetí, tak jsem měl dojem, že mě se dostalo jakéhosi metodického toho vedení ze zhora a vesmír se mnou jako to probíral k jednotlivý části rituálu přijetí. Já se pamatuju, jak jsem vždycky řešil slova rituálu přijetí, když říkám s láskou a vděčností přijímám všechno, co se stane v budoucnosti. A tehdy já jsem se třeba otřásal hrůzou, protože jsem si představoval, co všechno strašného se může stát v budoucnosti, což byly charakteristické katastrofické scénáře. A já jsem tehdy jako smlouval se vesmírem a říkal jsem vesmíre, a to jako když třeba mě v budoucnosti jako třeba budu vypichovat oči zaživa, tak to mám jako taky přijmout. A já vám teďka tlumočím tu odpověď, kterou jsem tehdy dostal, kterou považuji za vcelku zásadní. Ne. Proti fiktivním hrozbám neexistuje žádná reálná ochrana. Jo? Katastrofický scénář je fiktivní hrozba. V tom rituálu přijetí, když říkám s láskou a vděčností přijímám všechno, co se stane v budoucnosti, tak mým úkolem je přijímat to, co vím, že se stane. To znamená, u čeho je pravděpodobnost jako více než 50%, řekněme. Jo? Když to u katastrofických scénářů je pravděpodobnost obvykle méně než 50%. Jinak jsou to samozřejmě rozumové škatulky, s kterýma se nedá moc jako hejbat bez nebezpečí, že to člověka zavere. Berte to jako hypotézu, všechno, co vám říkám. Je to taková velmi lehonká rozumová škatulka, katastrofické scénáře. No a co teď s tím? Jo? Katastrofický scénář je produktem vnitřního strašáka, což je obvykle varianta vnitřního rodiče. To znamená, pochází to z psychice z míst, kde sedí vnitřní rodič. Pokud chcete být šprti, tak si zobrazte obrázek z videa panické ataky, kde kreslím kolečko vnitřního dítěte. A tam nahoře je vnitřní kolečko, vnitřní rodič, z kterého jdou ty blesky. No a ty blesky, to jsou taky katastrofické scénáře. Jo? Takže ten zdroj katastrofických scénářů si nosíme v sobě a sedí na pozici vnitřního rodiče. A nemá cenu nějak spekulovat, jestli to je vnitřní rodič nebo vnitřní strašák, ono je to jedno a to samé. Jo? A moje přebohatá zkušenost, bohatá, přebohatá, nejpřebohatější, je úplně jednoznačná. Tohodle vnitřního rodiče a toho vnitřního strašáka nelze žádným způsobem vypnout. Nelze ho žádným způsobem deaktivovat, ani ho nelze žádným způsobem ukecat, že přehání, že to přeci nebude tak hrozný. Jo? Lze tedy ho nějakým způsobem vypnout, ale pouze chemicky, že když se člověk ožere nebo svetuje, do toho řadím i antidepresiva, anxiolytika, tak ty tam došáhnou a pomocí nich to člověk může trochu stlumit, ale to není řešení. Jo?
To znamená, máte-li úzkosti z toho, že máte katastrofické scénáře, že se vám honí hlavou často a rády, tak špatná zpráva je, že se to nedá vypnout. Nedá. Neznám žádný způsob, nikdy jsem ho neobjevil a kdo říká, že se to dá takzvaně odblokovat, tak lže, neboť asi nikdy nezažil, co jsou to skutečné úzkosti a co jsou opravdu hnusný katastrofický scénáře. Jo? Jediný, co se s tím dělat dá a co vám doporučuji v podstatě v každém ze všech četných videí, je přijmout jejich existenci. Přijmout existenci katastrofických scénářů. To, že se vám honí hlavu, je jednoznačně karmická záležitost, jako ostatně všecko. Jo? To znamená, máte to ve své karmě. Z nějakého důvodu to tam máte, my ty důvody neznáme a musíme pracovat s tím, že je prostě třeba ani nikdy nepoznáme. Prostě to tam máte a váš úkol karmicky je přijmout, že to tam máte. Jo? Lidé se mě často ptají, když třeba jen katastrofický scénář řekne a teď vyskočíš z okna, že aby bydlím v 11. patře, tak každého druhého napadne, že by si skočil z 11. patra. Mám přijmout, že skočím z 11. patra a říkám, ne, ne, proti fiktivním hrozbám neexistuje reálná obrana a rozumem se dá dovodit, že pravděpodobnost toho, že člověk vyskočí z 11. patra ode mě, je velice nízká a já můžu potvrdit, že jako skutečná četnost této události je nulová, ještě nikdo nikdy ode mě neskočil. Ani já jsem ještě z toho 11. patra neskočil. Jo? Takže ne přijmout, že se to stane, ale přijmout existenci toho katastrofického scénáře. Jo? Přijmout, že se to stát může. Ne, že se to stane, že se to stát může. Jo? A tohle platí pro úplně všechny katastrofické scénáře, pokud jste při nich aspoň trochu příčetní, tak si můžete nějakým způsobem odhadnout pravděpodobnost toho, že nastanou. A většinou je nízká, ale to nic nemění na tom, že člověka strašně trýzní. Takže ne přijmout, že se to stane, ale přijmout, že je možnost, že se to stane. Neboť to je pravda pravdoucí. Nemáme vůbec žádnou obranu proti ničemu. A vás může kdykoliv, kdokoliv zabít, nebo vás může opustit manžel, nebo na vás může spadnout 100-kilový meteor, nebo se můžou vylodit mimozemšťani a pomalu vás umučit s celou rodinou, jo? Nebo já nevím, vybuchne atomová bomba, nebo vybuchne sopka, nebo přijdou záplavy, nebo přijdou neštovice, nebo vám prostě praskne žilka. Všechno tohle se klidně může stát, ale rozumím, víme, že ta pravděpodobnost je malá. Jo? Takže prosím, naším úkolem, nejenom vaším, i mojím, i mým úkolem všech nás tady je přijmout, že tady nemáme v tomhle pozemském životě vůbec žádnou garanci, že tady je všechno pomíjivý a že každý byť sebestupidnější katastrofický scénář má nějakou pravděpodobnost, že se uskuteční. A tu pravděpodobnost přijmout, to je ctnost. Jo? To vede k duchovnímu vzestupu. To, že život je ohrožený, že všechno, co máme, je ohrožený. Že nic z toho nemáme definitivně, že všechno nám může libovolný katastrofický scénář zničit buď rychle nebo pomalu, jo, buď trošku nebo úplně. Jo. Tohle je prostě pravda a s tou pravdou je potřeba se naučit žít a prostě se s ní smířit, protože i kdyby jste byli zabezpečeni proti jakýmukoliv katastrofickému scénáři myslitelnému, tak rozhodně nebudete zabezpečeni proti tomu, že jednou umřete. A to je jaksi katastrofický scénář všech scénářů futrál. Proti tomu je dobrý, ne proti tomu, stavit se tváří v tvář, myslím, proti tomu a přijímat, že jsme smrtelné bytosti a že všechno, co máme, je pomíjivé. Ja? Takže tady v téhle nádherný poustevně u tohohle nádherného vodopádu se mi to kecá, já uznávám, že teď jsem na tom dobře. Já? Ale bez ohledu na to, jestli jste na tom dobře nebo špatně, tak vám tak ne jako radím, nebo tak vám přeju z celého srdce, aby se vám dařilo přijímat existenci katastrofických scénářů a učit se s tím být v míru. Já? Já třeba jich mám už docela málo, takže já jsem v míru s tím, že se tady vylodí mimozemštění a začnou mě třeba pomalu mučit, nebo tím, že mi spadne na hlavu meteor, nebo tím, že tady spadne letadlo a zničí mi celou poustevnu, nebo já nevím, že mi praskne žilka, což je z toho všeho asi tak nejpravděpodobnější, ale s tím se prostě musí počítat. Jo? A já vám přeju, ať se učíte počítat s tím v klidu a ať tohle všechno, co tady teďka vykládám, vám pomůže víc vnímat život aktuální
život jako nejvzácnější dar, jako dar nedozírné ceny, jako dar nepředstavitelně hodnotný a užívat si každou vteřinku tohohle nádherného daru, tak jak mi to tady teďka docela hezky jde, týhle poustevně mě samotnému. Takže vám přeju všechno dobrý a hezký, zejména hodně lásky ve všech podobách.